Čauky mělky lidičky, my vás tady vítáme, já tobě taky, my vás tady vítáme u tak trochu teplýho Minecraft parkouru z Ovečka 1, 2, 3 a DJ Marky Mark. Ahoj. A já jsem Avenge, tak. To bylo tak příjemný, mě bylo to. Postižený Speed Mine. Takže neportujte se k jiným hráčům a můžeš vyničit jen volnu. Jdem. A bohužel tady jsou jen pro 2 hráče maximálně, takže já budu jen spektátor a budu chodit za nima. Jo. Tak mu dej OPčka, ty může lítat. Jo, já mu dám game mod. Děkuju. For DJ. Ale ne, že budeš něco ničit. Ne, já budu s váma skákat. Jo, kámo, už to vidím, já budu s váma skákat, jenom to proletí. Já potřebuji jídlo. Tome, dej mi nějaké jídlo, please. Nedám. Natáčíte, že jo? Ukažte. Jo, natáčíme. Já potřebuji jídlo. Nedám, já jsem jenom opečko. Jo, a nemáme si... Tady to je divná, no tak já jdu dál. Nemáme si nic zgivovat. A tak já potřebuji jídlo. Ne, tady to se nedá skočit. Dá se to skočit. Jsem si No, jako game modu, jo. No já to dám s flightem. Kámo, já si tam jenom tak sneakuju, dojdu na okraj a spadnu. Dá. To jenom musíš umět. Jídlo. Já si beru vozík, jo, ale jako doopravdy při modu. Ty vole. Ok. Dohle. Hej, já jsem taková lama. Jo. Cože? Máme 10 minut. Jinak hrajeme přes gratis server.nu, takže... A pak jsem tady ještě jednou skočil, takže jsem přeletěl. Sorry lidi, když tohle občas udělám, ale fakt štve mě, když hořím. A... What the hell? Do prdele. Zkusíme to odsud lidi. Hashtag tak sorry for. Ale fakt, tu bez tohohle by mi to nešlo. Hej, kámo, potřebuji jídlo, jinak umřu, já mám 2,5 HP. Ne, kurně, já tu skoro uhořel. Počkejte. Promiňte lidi, ale dáme si. Hej, já potřebuji jídlo, já už nemám to, já už nebudu běhat. Já si musím dát jedno gold apple. Hej, please, já mám jedno HP, hoď mi jídlo, Venge. Já nemůžu. Hoď mi jenom jídlo. DJ ať ti hodí. Já nebudu givovat. Musíš. Jdete. A tak jako já mám jedno HP, já nemůžu běhat už ani. Je to tvůj úkol. Pomáhat ostatním. Tome, dones mi jídlo. Čekej, já se zkusím někam dostat, počkej. Jo, tady to je, aha. Já tam se letím, kámo. No map. Tohle máš na to 3 sekundy, jo? Hej, já jsem na konci mapy. No, Já skoro taky. Jo, tak doneste mi to jídlo, blbé. Já, když jsem opečko, tak mi to může týknout. Ne. Vítaj. No, nějaké jídlo mi hoď. Ha. Neznám užívat. What the hell? Neznám užívat. Dobrý, ne, je. Jako, Jsem no, tady dobrý. ten, dobrý. No, sakra. Díky, Tome. Dobrý. Ty Ovenge taky? Ne, já jsem si dal jedno gold apple. OK. On mi dal, no, nevím, jestli se tomu dá říkat pár, ale ok. Hej, takový, jo, pár, ale s takovým. Takže 2 staky jídla. Hej, já jsem zase hapal. Já to nedám, nebo co, vole? Já už jsem u Iceu. Tak jsem tady? Jinak tuto mapu jsem viděl u Nervujeme se s Minecraft Ostravsky. A ti se u toho fakt vynervovali chlapci. Jo. Teďka mám sice creative, ale to mám jenom proto, že tady v té vodě se blbě chodí. A já to chci mít rychle za sebou. Takže já si vždycky jenom tak Já popadu. jsem Nikdo se tady nejvuje, jsem já. Já jsem vám taky malinko kámo. posral mapu. Už to spravuju. Dobrý, už jsem to spravil. Dobrý. Hej, kámo, ty máš lehčí skok, ne? Já? Ne, ty máš úplně stejný. Však jo. To je úplně to samé. Je tudy. Wow! Šušušušun. Ještě není konec. Jo, dal jsem to, konečně. Zas si zaskákej. Ne, já nechci si zase zaskákat. Ale někdo tam je na konci. Jo, tu mám na ten žebřík. To bude nevím, jak to DJ mám dát. Marky.
Hej kámo, tu mám nadál na ten žebřík. Normálně skočíš do strany. Jej, kde ty jsi? Mám ti to ukázat, jak se to dělá? Počkej, i dá se to ošulit? Ne, tady Dá se se to nic ošulit. nedá. Dá se to ošulit. Jak? Dívej, TJ. Takhle se to dá ušulit. Takhle, Takhle se to dá ušulit. já vím. A Paty jde to i takhle. Paty jde to i takhle, hele. Vidíte ten mega jump? Hej, mě spadl Google. Ne. Co je tady tohle? Hele, voda. Takže Musíš tady... nahoru. Kecáš. Takže... Jo? Vem si, Jdi dolů, Máš tam dolů. uvidíš torčku, běž tím směrem, najdeš vesnici, tam najdeš klíč, kterým se odemkneš cíl a najdeš tam i ender perly, kterými se partneš zpět sem. A dej mi please mlíko. Jo, okay. Co je tamhle? Mlíko. Na myslení, jo, když tak. A je tam nějaký epický jump, úplně bomba. Chci mlíko. Já nevím, kde, v čem je. Já chci mlíko. Mám fire resistance a resistance, chci mlíko. Máš to? Jo, dík. Hej, Pesko. já si říkám, to ještě není konec. Zas si zaskákej a jo. Jo, hele, já tě vidím. Hej, pojď za mnou. Tady se to dá ošulit. Hej, vidíš mě? Jo, vidím, ale... Však tudma se má jet. Ne, se to skákat. O, máme Hej, na to minut 5 ještě. minut. Hej. Jedem. Takový píst za mnou, vle. Hej, jedu padadu. Jsem prostě profík. Jo. To znělo Já jako si vezmu na tebe vajíčka. kdyby tlačil, že ano, lidičky. Matrix. Matrix. Mi volá, ale. Jo, tak tuto mapu jsem viděl, jak hráli. Jo, já taky. To mám myslím, že Anna. moje... U toho se hlavně nejvoval Michal. Jo, Pojď sem. Kaj. Tady je Česka. Kde je Česká? Tady je za tebou, za mnou, tady je Víš, vlna. jak dlouho je to? Aha, tady je. Aha. Hej, ona je prázdná. Sorry, náchytej. Ty Jak dlouho je trefle. ta pět, No druhá ty je. vole. Ty tam proto musím skákat. Už jedu. Hej, Tome, ty jsi mi rozbil vozík, vole, ty jsi debil. Nerozbil. Jo, rozbil. Tak sorry. Já si udělám vláček a kašlu na to. Huhu. Hej, počkej, já to zpátky. Já tam ještě nasednu. Olenka, já jsem před tebou. A já už jsem ale doma, víš co? Rychle prý. A tak, a jsem tu. Banan. Vláček. Tu mapu, A já jak jsem jsme mašinka. dohráli. Hej, a já jsem mašinka. My už jsme tu mapu dohráli. Ne, ještě ne. Já ještě jsem ne, mašinka. Ne, vypal. Běž do strany. Si mohl Hej, je to ženu? nasednout. A Nedáš to. víte, co pak musíte zkusit ten epický jump, co je tam dole. Jo, já vím, co tam je. Co? Hej, jak se teď máme dostat nahoru? Aha. Ender perlama. Tam Tak byly? já sám, Tome. Tam nebyly ender perly, takže... Ty jsi je bez tak ukradl, ty ender čorko. No tak sorry, náš Paty chytej ender perlu. Díky za dohrání. Epické zakončení. Pro diváky Tak všechno. dělej. Já nevím, kde je, jo tady je. Tak pohni ty debile. Tak počkej to, ne? Hej, a pak zkus ten epický jump, jo? Já už jsem ho dal. Ale ještě jednou. Teper, jo, maky. Tak, a jdeme. Epic jump. Jako ono. Ne, já vyletím už. A tímto bychom se s vámi, milí Vítám diváci, chtěli velmi Ok. vznešeně a Zakončení bude, že umřu. krásně A moje I s zakončení je, že tady budu takhle ovečkou. rychle, tak debil. a Hej, kámo, DJem, ještě neumím. Co? Tak já. i s ovečkou a DJem takhle krásně Ano! rozloučit. A na závěr to A- tady všechno zničíme jedním... Čus! Hej, zničíme to tady TNTčkama, počkejte. Pěm, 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 Tak dlouho natáčíme. pěm.